Beauty is my power. Bring that ass back like a boom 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 boom. Bring that ass back like a boom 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 boom. Bring that ass back like a boom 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 boom. Bring that ass back like a boom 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 boom. Bring that ass back like a boom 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 boom. Bring that ass back like a boom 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 boom. Mirror, mirror on the wall, who is fairest of them all? Prokletá krása, Great Lipní, první jejich krásné disco vystoupení u Norek. Úklon na závěr s potleskem hezký Jano, který trvá. A mávání při odchodu, to už umíme vidět, to jsme naučili. Tak, ještě jedno vystoupení od Great Lipníku uvidíme za chvíli. Ještě se mezi tím holky lehce převléknou, protože uvidíme jednu tanečnici po druhé. Já připomenu, že už se moc těšíme na mažoretky. Podívej se, tamhle jsou připraveny na těšení. Holky, já vás zdravím, mávám na vás takhle. Těšíte se? Jo, těšíte se, super, rozsvičujte se, jak se dočkáme krásných vystoupení dneska, takže i mažoretky budou. No a připomínám, že ten harmonogram, který jste možná viděli, ono to úplně jako nebude sedět dneska, jo, to nevadí, ale já vám řeknu, co bude, takže sledujte ten program, jak postupuje, ale do 18 hodin bychom měli vidět dneska všechny vystoupení. No a potom už se těšit na vystoupení našich hudebních hostů, který spojíme právě s některýma tanečnicema, bude to opět pro ně možnost užít si tohle pódium, diváky, prostě tu skvělou náladu. Tak, doufám, že jsou holky převlečený, připravený si užít další své vystoupení. Jinak připomínám, že všechno dneska a vůbec celý víkend organizuje nadační fond, tak jenom já to budu dneska říkat pořád dokola, abyste na to nezapomněli. Támhle do těch kas, který vidíte při příchodu, ty červený, zkuste tam hodit nějakou kačku, i když je dneska vstup zdarma, tak něco si utrhněte, hoďte, ať taky podpoříme děcka v tom jejich tancování, protože právě na ně to v rámci tady toho nadačního fondu Folkorika je. Tak, vzadu je šrumec, jako to bývá vždycky na tanečních soutěžích a vždycky na akcích, tak aby jsme viděli všechno v plné síle. Super, holky jsou připravený, pojďte je přivítat ještě jednou, protože tým Great Lipník má připravenou ještě jednu choreografii, která právě teď přichází, má název Black Souls. Vítáme potleskem, uvidíme tady ještě jedno disco, tentokrát dospěláků. Tady jsou Black Souls. Great Lipník!